Takže čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. Jděte zpět na mém kanále, jsem tu společně s Seirou. Čau vás. A dneska si zahrajeme mapu, která se nazývá Hard Parkour, že? Pravidla už jsme si přečetli a je info a tak dále. Takže, no. Máme nekonečný speed, protože tu je beacon. Jo. No, v tom jakoby pomáhá. Na A já si... kterým? No, na kterým máme nastavený. My jsme se to nenastavili, co tam bylo. Jasně. A... Chápeme všichni. No a to pro mě, když to asi víte. No, to pochotíte. Jo, jinak měla jsem u sebe bloky, protože ten druhý byl vytkřiláčů, protože většinou ta mapa je pro jednoho, takže teď jsem nevyskočila, já to čmajznu ty bloky. Ježiš, teď jsem neskočil. Je hrozně, jak máme ten speed. Je to hrozně, já to vždycky přeskočím. No, to je dobře, teď jsem to dal. Já to nepřeskakuju, jenom to nedám tam ten velký skok. Já taky nikdy. Protože jsem blbě, protože nevyskočím. Ne, tam nedoskočím, ale. Já doskočím, akorát, že já nevyskočím. To musíš vyskočit, víš? Já jsem vyskočil. Nevyskočil, teď jsem to viděla. Teď jsem vyskočil. Jsem viděla, jak jsi neskákal. No, určitě. Proč to vzal? To byl omylem. Tak to vyhoď. Já to hodím tam. Ježiš, mě to zabíjí. Jsou pryč. Jo. Ty jo, já jsem se zase nerozběhla. Ježiš, to je takový těžká tahle mapa pro mě. Protože to hard parkour, ty. To má být těžký. Nevím, jsme se z toho hard parkour. Jo, těžký. nechtěl jsi školu parkouru, tak bude to. Takže mi to nešlo, no, protože když už jsem se to stahoval, tak mi to nešlo. No a co? A byl tam survival, byl jsem úplně někde v prčicích. Ty vás nikdy nerozběhnu. No a já tam zase nedoskočím. Doskočíš, ty se taky nerozbíháš jako já. No úplně se nerozbíhám, no. Tady musíš dvakrát na to kliknout, to nestihneš právě, že za tu dobu kliknout, než vyskočíš. Proto je to hard parkour a my nedáváme ani první kolo. Myslím, že to by dal každý. Škoda! Když tak nebylo tam napsané, že nemůžeme používat pointě, že jo? Ne, ale i tak. Takže pro mě tam budou je to cheat. Je. Vlastně tam napsal don't cheat. Jo, já jsem to klikl dvakrát, ale nedoskočil jsem. Mně to nejde vůbec. Že když je ty cedulky to mají napsáno barevně, tak ono je to vidět i přes zeď. No co? Že to je dobrý. Takový divný. Dobrý divný, tě. Já tam nikdy vlastně nedokážu. Já nedoskočím teď ani na to druhý, takže. Dobré, že tady mají z bedroku. To je, aby se nikdo neprokopal. Právě. To další mají z písku, podle mě. Vidím to na vrchu, tak asi. Jo. Já to dám dvojitě, já se ani nemusím zastavovat a dám to ty dva. Já to taky. Ale tady to... Ježiš, jsem to překročil. Do prčic! Lidi! Je to střejná. Ale jen malou chvilku, protože jinak bychom tady byli fakt dlouho. Jo, takže mi to střem. Tak čau. Natáčíš? No, tak jo, my jsme zpátky. Tak jo, už jsme to konečně doskočili, přesně. teda. Teď jsi... Oh my gosh. Jsem tu. To zdalo dobře. Tak skočíš, máš speed. Věřím ti, dobře. Ale tamhle to neskočím. Ne! Já si to porotnu. TP. Okay.
Čus, já dám shift a Bacha. hnutí. Já nevidím. Dobře. Musí se rozběhnout. Já mu na kraj. Oh, yes. Tak skákej. Já jo. Jo, Tohle ale nedám. fakt. No, tak se... Já ti portnu. Já ti portnu nejdřív. Okay. Funguje to? Jo, mě. Tak teď to zkouším já. Oh, dobře. Tak se na mě portnu. No jo. Tepo. Dělej, já už skáču. Bacha, shiftuj. Dozadu. Dobře. Já se portnu, jo? Nebo mám to vyzkoušet? Tak stůj, já... No to dokážeš, Já ne? jsem tady. Já jsem to přešel. Tak se portni. Jo, já se portnu, až mi odejde... Jo, až se mi to odejde. Já jsem hustá. Dobře. Jo. Jo, tady si máme dát spavu. Kate. Jsem u tebe? Jo, musíš mi tady dát spam point. A sobě taky. Možná už jsme tuhle mapu hráli. Možná. Portni mě. Já jsem ti tam dal spawn point. To omylem přišlo. Kate. Zavináč. Player. A teď já mobil jsem nemusel psát tvoje jméno. Tak a teď ti tady uložím spawn point, to bude první. Spawn point Kate. Máš uložený spawn point? Jo. A teď já se uložím spawn point. Jméno. Nejistíš, Spawn point. Jo, dal jsem ti ho, takže v pohodě. Teďko. Jo, tak to jsme 100%. To jsme to prohráli. Ty enchantkyně se pamatuju, já jsem prostě to nemohu dát. Ale vylepšili tady, trošku je to evolnutý, protože tady máme ten speed. Furt máme ten speed tady. Sakra. No protože je tady ten beacon, že jo? No jo, a když já mám docela daleko. Já jsem to dal. Ten beacon dosáhne všude. Ne. Jenom Pak ne, všude jenom, ne. jenom ne. Je. Kámo, ono se to tlačítko... Bago. Aha. Jo, to se... Aha. Náhodou nevíš, když umřeš, jestli náhodou já se ne... Asi. Jestli podívám, jestli mám Wi-Fi? Já už sportuju. Já to mám. Mně to nejde, kámo. Mě taky nekámo. Mám blbou Wi-Fi. Fakt. No nevím. Mám resetnout. Tak já tady skočím ty... Vyskočím! Oh yes, dobře. Už mám zase zpět Wi-Fi. Dobře. Jo, tady jsem taky byla. Tady taky. Tady už něco. Tady taky. Ne, nebyla. Jo, tady jsem ještě byla a pak tady jsem to nedala. Dobře. Čekej na mě, prosím tě. Ne, já tam vůbec nejsem. Já se resetnu Wi-Fi. Ne, já jdu pryč, počkej. Já jdu znovu do Minecraftu. Jo, já jsem se stejně resetnu Wi-Fi. Do Minecraftu. Já jsem dobrý, já jsem to dal. Já to zkusím taky. Okay. Jeden pokus aspoň. Já tě vidím. Já to nevidím, jako vidím, že to vidím. Ty kdyby spadnu. No, já tady mám uložený spam point. Tady se nemá dávat spam point ještě. A tady? Nebo nahoře. Jo, tady možná. Tady Jo, tady totiž se máme vyspat, takže počkej. Ty už mě port? Ne. No. Já to jdu zkusit ještě. Kde máš to tu? Jo, já už taky nemám. No a co? Speed. No, potni mě. Lomeno. Ten, nechci tam. Topo. Kate. Zavináč. Player.
Slyš mě? Měl bys být? Teď. Jo, a teď si vás do jakýkoliv postavil jsem ve střední. Jdeme do další parkour. Mapu. No, Parkour mapa s diamantíkama. Jasně, žebřík. No tak tuhle nejvíc nesnáším. Hlavně ta hlava je nejhorší. No ty vole, teď jsem to tam nedoskočil. Ježíš, promiň, to jsem omlám. Schodil jednu skaličku. To nedal jsem skalička. Teď už tak to nejde. Jos. Do prčic. Ty vole, jo, aha, já mám skočit na tam, to creeper hrál. Dobře ty. Mám to. Jsem taky na creeper hlavě. No tady jsou obsidiány. Stůj, proč tam lezeš? To nesmíš, to musíš čekat na hráče druhýho. Nikdo neřekl. Je to pravidlo. Creeper hlava seš teď. Tam jsou žláští. No. Ok, tak. Myslíme se? Nepotřebuji. No, já tady se dám spawn point. Tak mi dej taky. Spawn point. Nevřivkej. Tak můžeš skákat. Lidi, pardon, teď já nevím, mamka je, protože jsem skočila blbě, že jo? Lidi, já se omlouvám za tuhle to, co tady teď byl můj brácha. Předvádíme. Co tady předváděl můj brácha. Malej. Ještě malej, takže fakt se za ně omlouvám. Když vám to vadí, tak fakt Já to tady furt napište skáču v tam a komentáři. zpátky. Jsem tam, kde se byla. Hops, nedal jsem to. Takže jsem a zpátky. Ježiš, jsem přepadla taky. Takže zpátky. Ach jo, lidi. Ops. Zase jsem přepadl. Není normální tohle. Já neskočím. Zase? Já už jsem tady, ale neskočím tady to prostě. To nejde. Moc daleko. To bude quad jump, ne? Jo, to bude. To ještě víc. Pojď. Ne! To je 5 jump. Jo, my se to vlastně minule, my jsme to fakt odčítovali, protože to fakt jako Já už vím asi. Jsem zemřel. Ups, no nic, tak já se asi jsem trošku zvedl. Já jsem tam skoro byla. Škoda. Hops. Sakra. Neportuj No se. dobře, tak já se jdu zabít. Ty jsi... Já už vím jak. No tak nevím. Tam jsem dávno byla. To nejde, počkej, mě něco napadlo. Co musíme udělat? Proto. Já tady něco dělám. Tak on musí skočit. Ty to koupíš, jo? Ty jsi mi tam přešel! Teď si to běž kopat. Tak klidně, mě to jedno. Ok, tak kde? Tady? Já jsem ji tam neviděl. Mamku? Ne. Musíš najít mamku, taky to řekne. Můžeš, no tak já to skopám. Já si s Teď je pro mě tebou. lepší to skopat. Ne, já nevím, kde je mamka. Je vzadu. No tak tam za ní dojde. Ty to trvá. Tak co? Teď už jde. Už to skoro máš. A já ti ukážu, co uděláme. Teď vím, co uděláme. Jsem tam teď projdeš, tak já tě... To mě už bolí. Ne. Ty seš
tenhle ten, co kupuji já. Peči. Ne. Ten je lepší, na tohle to nevyskočíš. Vyskočím, co meleš. Ne, jo, možná jo. Ty jsi já Ještě. Žádný portování, zkus si to sám. Jsi taky mohla portnout. Jo, portla jsi dokonce 2krát. Za chvilku už končíme. Jak to? Víte, točíme teprve 15 minut? No, teď jo. Pro dvě? No, možná lidi uděláme ještě druhý díl. Bude to první díl. Hard To parkour. skoro mám, hlavně jsem ne to, nebo to mi to pokazí. Ty vogo, to nejde. Zapím. Nevím, to bylo omylem. Už to skoro mám. Dobře. Takovýhle malý kousek mám. Ty vogo. Ondro! Až to přejdu, tak ty můžeš. Mám tady dát spam point? Já už jsem to. Ne, tamhle je postel. Tak tady si dám spam point. Ok, tak já přepnu tam přijde. Dej mi spam point, tady je zase láva. Ne, dej mi Pojď spát. Jdu to rychlejší. No, nevím. 3 minutky končíme, tak bude 20-minutový díl asi. Jo, 20-minutový. Jsem lepší než to. Podle mě. To je dobře. Spadla, já ještě ani ne. Já jsem ještě ani jednou nespadla, jo, takže. V té mapě, jo, ale teď jakoby ne. Teď já taky ne. Už jo? Ne, ještě ne, jsem nespadl. Tak tam to nejde. To vyzkouším. No, nejde. To už totiž vím jak. On tam kolem toho, někde kolem toho, my jsme to měli odskočit, takže tam byla liána. Nebyla. Já jsem tam viděl. No tak není tam. Tak jsem si jenom myslel, že tam byla ze zdola. Je tam ze zdola. Já jsem myslel, že jako... Je, ale na tý se neudržíš. No právě, ale jen ze zdola. To je tam jen tak. No právě. Tam se nikdy neudrží. Já vím. Ty vole, ty jsi mě hitnul. Já jsem tě nehitu. Jo, ty máš kilauru. Nemám kilauru, to Máš. nejde na telefonu. Jo, Nemám ty jsi kilauru. mě zabil. No určitě. Je tam ze zdola, ale fakt to co nejde. No to nejde skočit, to je nějak těžký. A ty tam. Jak jsi to očíral? Tak nemá to mít očurovací. No teď jsem spadla, protože tam jsou ty dveře zatracený blbý. A oni jdou blbě otevřít, víš, abys do nich skočil. Jo, tady se to okočila. Ne, ještě dál. Ty ti říkám. Ne, to není dál, to je blíž. No tak to nevíš kde. Já jsem Vím. říkala ještě dál, že jsem tam skákala. Ne tady, kde jsi skákala. A to nedám. Ty vole! Ty vole! Až tam někdo doskočí, tak mě portne. To skočí se tamhle. Ježiši. Nevím, proč jsem si to myslel, to je hrozně těžší. Počkej, uděláme to, že jeden ti to otevře a ty tam vlezeš. Tak jo, tak tam čekej, jo. Jo, já ti to otevřu, nebo ty mě to otevřeš. Ty mě to otevře. Ježiši. No jo, ale... Dobře, tak jo. Jen trošku jsme to očurali. Mám tě portnout? Ne. No tak neřvi.
moje typické. To je taková tragédie, že se ti to vyplo. Takže já jsem furt na Minecraft. To. A i přes Bedrock to jde, jak to je dobrý. Cože? Ty jsi tam. What? Jo, to tam furt, ono přes tu lávu to tam nebylo vidět, tak už jsem si myslel, že to vyplo. Už natáčíme 20 minut a 49 sekund. Tak já už budu. Romie. Když se zavedeš ten svůj kanál. Portni mě nikdy, portni mě. To nechceš? Portni mě! Já se portnu, jenom až na to budu vidět přes tebe. Kačí, krasegro. Segro. Já ti portnu, Neportneš! Zavináč player. Portni mě, to asi vystříhnem. Že to vystříhneš. To nejde, to neumím. Vystříhat. Ty neumíš Já stříhat? nemám tu aplikaci, jo, umím to stříhat, ale nevím to vystříhávat. Já to nemám, to už aplikaci. No, tak mi to otevři. 3, 2, 1, go. Tak 3, 2, 1, go! Je tak, já to bylo. Možná už bychom mohli ukončit? Doufám, že ještě budeme Jsem mrtvá. Ty jsi blbá, Já jsem to zkoušela, aby se sportu co nejdál, víš? Že já jsem to